Dobrý večer, všem přeji u tradičně již velmi hezky naplněného webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se zaměříme opět na předškolní vzdělávání i vzdělávání na základních školách, konkrétně na alternativní a také inovativní mateřské i základní školy. U živého vysílání dnešního webináře projektu SIPO vítám lektorku Elišku Suchánkovou. Dobré odpoledne, respektive dobrý večer. Dobrý večer všem. Vy působíte na Ústavu pedagogických věd na Fakultě humanitních studií ve Zlíně na Univerzitě Tomáši Bati. My jsme se u jednoho webináře již potkali, bylo to v lednu, a zaměřili jsme se na svobodnou hru dětí jakožto nejpřirozenější formu učení. Dneska nás čeká téma alternativních a inovativních mateřských a základních škol. Vy se celkově obecně věnujete inovativním přístupům ve vzdělávání, efektivnosti ve vzdělávání, osobnostnímu přístupu k dětem. Těch témat je mnohem více. Chtěla byste něco ještě doplnit konkrétně za vás? Určitě stačí, děkuju. Co se týká toho dnešního webináře, tak my si představíme jednotlivé typy právě těch základních i mateřských alternativních škol. Proč právě toto téma jste si zvolila společně s kolegy projektu SIPO pro dnešní webinář? Co je na něm tak zajímavé? Proč se mu vlastně věnujete? Děkuji moc ještě jednou za pozvání, všichni zdravím. Já to téma považuji za důležité, protože alternativní a inovativní školy umožňují jakousi pluralitu ve vzdělávání a to je v současné době nezbytné. A to znamená, že rodič si může společně třeba s tím dítětem nebo pro své dítě vlastně zvolit školu takovou, která je v maximálním souladu s těmi potřebami dítěte, s tím, jaké dítě je, s tím, jaký je třeba životní styl rodiny a životní hodnoty vlastně vůbec té rodiny. A to potom umožňuje tu školu dostat i vlastně do toho života, aby ta škola byla přirozenou součástí a nejen nějakou povinností nebo třeba v některých případech vlastně i nutným zlem. A druhá věc, že svět se hodně asi proměňuje rychle a ta škola má být jakýmsi centrem vzdělání, nebo pořád i tak vnímáme, a nemůže zůstat stejná jako před 200 lety, nemůže zůstat stejná jako před 20 lety a musí se proměňovat a je potřeba asi, abychom byli vlastně tady a teď a nějak směřovali do té budoucnosti otevřeně, otevřenou myslí i srdcem. Vy jste zmínila takové sousloví nutné zlo. Možná část společnosti právě ty alternativní přístupy jako nutné zlo vnímá. Máme tedy rezervy, nebo co se týká srovnání třeba se zahraničím, vnímají alternativní přístupy někde jinde lépe? Jak jsme na tom my? Já myslím, že to je jakoby asi individuální a to nutné zlo jsem spíš myslela jako obecně tu školu a tu povinnost třeba chodit do školy. A ty alternativní cesty nebo inovativní by nám spíše měly rozšířit právě ty možnosti, abychom si teda mohli vybrat. A co se týká toho zahraničí, tak to je asi nekonečná inspirace, že se tím zahraničí můžeme vlastně inspirovat, ale že já oceňuji víceméně všechny osobnosti, které přináší ty principy nebo nějaké nové koncepce do té naší třeba vlasti, dejme tomu. Ale myslím si, že v základu se můžeme i třeba inspirovat my sami od sebe samých a od toho, co už tady máme, třeba v okolí nebo v celé té naší republice. A to je vlastně i tím mým úkolem dnes, abych představila vlastně ty základní koncepce, které máme tady a odkud můžeme čerpat nebo které alespoň můžeme vlastně poznat, protože pořád v té praxi vidím jakousi jakoby neznalost, a dejme tomu toho, a pokud vlastně neznám, tak těžko třeba hledám, nebo těžko se inspiruju, těžko potom vnáším něco do té své praxe. A zároveň s čím se setkávám, jsou jakési právě předsudky, to, co jste řekla, vůči těm alternativním školám. V tom smyslu, že jsou ty školy takové, že dětem, a vlastně, že tam děti mohou dělat všechno, co chtějí, že se nic třeba nenaučí, že tam není nějaká autorita žádná, a že s tím třeba lidé nesouhlasí a já s tím nesouhlasím a proto vlastně se o to ani nezajímám. A to mi připadá jako velká škoda, takže i tím mým dnešním povídáním bych chtěla poukázat jakoby na nějaké třeba ty principy, být samozřejmě do hodiny a půl dát jako všechny ty školy a všechny jakoby nějaké hlubší koncepty je snad až nemožné, ale pokusím se aspoň nějaký základní přehled.
Zazněla další slova jako ocenění nebo cenici a také inspirace. Tedy my si velmi v projektu SIPO, v projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, ceníme toho, že jste si na nás našla čas i dneska večer a těšíme se na inspiraci, kterou poskytnete, i když chápeme, že 90 minut je na tak komplexní a zajímavé téma, aktuální téma málo. Předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace a těším se zase někdy do budoucna na viděnou. Děkuji. Taky se budu těšit. Tak já ještě jednou vás všichni zdravím a vítám, kteří jste přišli a viděla jsem v chatu, co tady problikávalo, že z různých koutů naší republiky. Já bych dnes teda chtěla hovořit o alternativních inovativních školách. Pardon, ještě jsem se tady neposunula. A ten obsah vlastně toho webináře byl avizovaný již v nějaké té anotaci toho webináře, která k vám šla, a čemu bychom se teda dneska měli věnovat. Na úvod bych chtěla představit nějaké mýty ve vzdělávání, což může být i z určitého úhlu pohledu jakési východisko pro to, proč se tomuto tématu třeba věnujeme, proč se o to zajímáme. A potom je mým úkolem představit tedy, co je alternativní a inovativní škola a jaké jsou společné znaky právě alternativních škol a právě jejich rozdíly oproti třeba té tradiční škole, tedy třeba běžné škole a vlastně té vzdělávací soustavy. A budeme se zaměřovat na některé vybrané teda koncepce, na ty, co vlastně vidíte zejména v té prezentaci, jde o koncepce, které jsou u nás nejvíce rozšířené a najdeme je třeba jakoby ve více oblastech České republiky. Já na úvod, třeba i když vlastně pracuji se studenty, tak se často věnujeme tady těm výrokům, které vidíte před sebou. Jsou to jakési, dejme tomu, postoje ke vzdělávání a každý z vás třeba sám za sebe byste si mohli i říct, třeba nakolik s tím výrokem, který vidíte před sebou, třeba souhlasíte nebo nesouhlasíte, co si o tom myslíte. Samozřejmě to není jednoznačné, a lze o tom jako dlouze diskutovat. A já bych chtěla vlastně říct, že tady ty výroky, které vidíme, tak jsou dnes považované i za jakési mýty ve vzdělávání. Že už vlastně víme, že to lze i jinak, než takto, co je vlastně v té běžné škole, dejme tomu, zažité, nebo bylo po leta zažité, že si často myslíme, že děti opravdu nemůžou dělat ve škole jenom to, co je baví a že opravdu musí třeba zvládnout nějaké penzum znalostí a dovedností a toho všeho, že pořád třeba se nám objevuje to známkování, které na které je poukazováno, že není třeba ideální zpětnou vazbou pro dítě, protože to, jak já jako učitel nebo učitelka vnímám jedničku, dvojku, trojku, tak třeba jiná učitelka by to zase vnímala jinak, že ta zpětná vazba se dá vlastně realizovat jiným způsobem, než třeba tou známkou, že je vhodnější právě třeba reflexe a vedení k sebereflexi, že vlastně už nezmožné, že si uvědomujeme, že děti se nemusí učit stále, ale třeba to tež, anebo v jednu chvíli to tež, nebo vůbec to tež. A to si vlastně všechno ukážeme na jednotlivých těch koncepcích. Že máme jiné jakoby informační zdroje, než je učitel, který samozřejmě byl dlouhou dobu vlastně jediným třeba zdrojem informací v té historii, ale dnes už je to jinak, že můžeme učitel vnímat jako průvodce na cestě toho vzdělávání vlastně dětí, jako někoho, kdo může to dítě rozvíjet v souladu s dítětem samým, v souladu s tím, jak je nastaveno, jaký má potenciál a kam směřuje. Že je vlastně důležitým cílem vzdělávání rozvoj vlastně nějakých dovedností a nějakých jakoby jiných kompetencí, třeba než jsou pouze znalosti a dovednosti, kterých si třeba ceníme více právě proto, že se ten svět rychle proměňuje a nevíme, jaký třeba bude svět za 10, 20, 30 let, ale jakoby třeba tu informační základnu máme, víme. O tom, že máme jiné zdroje, třeba než jsou učebnice, že učebnice může tvořit nebo být jakousi třeba vyluštěnou už křížovkou a hádankou, že je možné využívat jiné zdroje, že děti by mohly spíše třeba naslouchat, než poslouchat.
A to, že odpovědnost možná neučíme právě tím, že dítě kontrolujeme, ale spíš, že v něj vložíme důvěru. O odměnách a trestech je taky spoustu dnes diskuzí, že není třeba odměňovat děti a trestat, že to jde vlastně jinak. A to, jestli škola má být stresové prostředí nebo spíše bezstresové, a i přesto, že je bezstresová nebo by byla bezstresová, tak připraví děti na život. Že možná lépe spolu, nebo ne, možná ale určitě lépe spolupracovat třeba než soutěžit. A to, že samozřejmě, když máme méně dětí, tak se mi asi lépe pracuje, ale že třeba organizačně to mohu udělat jinak. To je všechno to, co jsou takové jakoby základní věci, které nás možná v tom vzdělávání pálí. A velice pěkně právě třeba o tom hovoří paní doktorka Nováčková, toto je vlastně z její stejnojmenné publikace My těch vzdělávání. Možná znáte i její videa. Takže to vnímám jako takové nějaké východisko i třeba pro to, o čem budeme dál hovořit. Co je alternativní a inovativní škola? Pojmosloví v pedagogice obecně nikdy asi není úplně jednoznačné a záleží na tom, z kterého autora třeba vycházíme a jaké ten autor třeba má pojetí, ale obecně je v České republice více zaužívaný vlastně pojem alternativní v tom smyslu, že jde o nějakou školu s určitou koncepcí nebo školy s koncepcí, které respektují vlastně osobnost dítěte a jeho zdravý rozvoj, takže to dítě je jakoby v centru toho, té pozornosti učitele a snažíme se vše dělat v souladu s tím, aby byly jakoby naplněné a respektované jeho potřeby základní, což vyžaduje třeba velkou znalost vývojové psychologie a samozřejmě spousty jakoby jiných disciplín. A tady ty alternativní školy hlavně i bývají členěné nebo na ně nazíráno z různých druhů pohledu v tom smyslu, že třeba dříve se rozlišovalo, jestli škola státní nebo nestátní. A třeba ty nestátní školy byly označované jako školy alternativní nebo třeba školy se soukromým zřizovatelem. Dnes už to není tak jednoznačné a spíše jako alternativní školy považujeme ty školy, které mají nějaká specifika v tom pedagogicko-didaktickém aspektu. To znamená, že mají třeba specifické své kurikum, vychází ze specifické filozofie a liší se tím od těch běžných škol, vlastně té tradiční nebo té běžné vzdělávací soustavy. A je to právě o tom, že ty jednotlivé principy, které ta škola má, tak až vlastně ve chvíli, kdy třeba jdu všechny pospolu, tak to dává nějaký třeba hlubší smysl a potom tu školu vlastně považujeme za alternativní. Alternativní, ten pojem se u nás začal užívat asi v 70. letech a v zahraničí vlastně 20. století a pojem inovativní k nám přišel v nějakých 90. letech a v tom vlastně smyslu u nás to souviselo určitě s tím rokem 89, kdy postupní školy měly možnost se na základě svého rozhodnutí jakoby realizovat nějaké inovace a měnit se, proměňovat se v souvislosti s tím, co ta doba potřebovala. Takže mezi ty alternativní školy hodně řadíme školy, třeba tak, jak je rozděluje profesor Prucha, který je významnou pedagogickou osobností u nás. A vlastně sem zařazuje třeba školy klasické reformní, které vznikly na počátku 20. století, právě Montessori pedagogiku, Waldorfskou pedagogiku, Daltonský plán, Němský plán nebo Freinetovu školu. A také sem řadí třeba školy církevní, ať katolické, protestantské, židovské nebo jakoby jiné církevní. A potom školy moderní, alternativní, které možná jsou spíše ze zahraničí, nebo jsou to určité, mají určitý jakoby koncept nebo principy, které lze považovat za alternativní, třeba školu bez ročníků, zdravé školy, školu do Korán, integrovanou tematickou výuku a různé vlastně další koncepce a ty inovativní školy potom mohou být třeba ty školy
které jsou zařazené běžně jakoby v síti škol, ale právě už mají zařazené různé inovace. Věřím, že i ve třeba v okolí, kde žijete, kde působíte, a možná jste vy sami z nějaké inovativní školy, tak vlastně byste našli různé dílčí školy, které jsou prostě specifické, byť se neřadí pod nějakou konkrétní alternativu nebo nějaký třeba inovativní proud, který je třeba národní nebo mezinárodní, a takových škol jako pod určitou záštitou více. A vlastně už jsem to teďka jakoby řekla, jaká může být ta klasifikace alternativních škol. Řada osobností i se vyhýbá třeba té klasifikaci alternativních škol nebo vůbec vymezování jejich, protože uvádí, že těch znaků je spoustu a že lze jen těžko jakoby říct, že tahle škola je alternativní a tahle ještě není inovativní a tahle už je inovativní. Takže to pořád jako nějak zraje. A pojmy, které se užívají, jsou různé. A třeba kolegyně ze Slovenska Matoučíková diskutuje nad pojmy vůbec alternativní škola nebo alternativa ve školském vzdělávání. Pokud bychom se bavili třeba o alternativě ve školském vzdělávání, tak se samozřejmě můžeme bavit třeba i o domácím vzdělávání, jakoby individuálním vzdělávání, nebo tady přichází vůbec do úvahy třeba pojem alternativní jakoby edukace. Důležité ale je, co už jsem vlastně řekla kolegyni v úvodu, že alternativní a inovativní školy odstraní nedostatky tradiční škol a uniformitu ve vzdělávání, takže ta škola prostě může být různá a nepřeberná. My máme možnost si vybrat a máme možnost se také inspirovat a jakoby buď pro výběr té školy pro vlastně pro své dítě, nebo my jako učitelé, jak vlastně třeba zefektivnit svoji práci, ale také vlastně uvědomit si, co je moje. A co, i když se mi třeba líbí ta koncepce, tak já s ním třeba v souladu nejsem a tak se do toho nepohrnu, protože ta autenticita je velice důležitá. Takže mně se může líbit řada koncepcí, ale nejsem to třeba já. Takže to je důležité vlastně i v tomto se umět jakoby zreflektovat a uvědomit si, vlastně, které ty změny já můžu dělat a které třeba ponechám jakoby jiným lidem, kteří k tomu třeba mají blíže. Co se týká společných rysů alternativních škol, tak a tam bychom se mohli podívat vlastně na to, že oni se vyznačují určitými principy, které mají jakoby stejné charakteristiky, byť třeba každá ta škola to potom ve skutečnosti může realizovat trošku třeba jinak. Nicméně důležitý je, nebo co je takovým jakoby hlavním gro, je pedocentrismus. To z toho pojmu i vyplývá, že jde o zaměření se na dítě a znamená to, a že to dítě je jakoby v centru té naší pozornosti. Neznamená to to, že já dělám všechno, to, co chce to dítě, až to dítě si jako o všem rozhoduje, bez ohledu třeba na nějaké hranice nebo na okolí, ale je to o tom, že to je v souladu s tím dítětem a v souladu s tím, aby ono zůstalo samo sebou, v souladu s tím, že z něj nechci vychovat někoho, kým ono samo není, ale že chci, aby vlastně z něho vyrostl takový člověk, jakoby v kterého je, dejme tomu, předurčen, aby mohl uplatnit a rozvíjet své talenty a nadání a aby vlastně tím, že bude realizovat sám sebe, tak byl i jakoby potom přínosný té společnosti v tom právě, jaký on je a co třeba dělá. S tím potom souvisí změna přístupu k osobnosti dítěte a vlastně i ten partnerský vztah učitele a žáka, který souvisí s tím, že ty máš svoji svobodu, já mám svoji svobodu, někde se prolínáme, někde máme vlastně hranice, ale v rámci těch hranic si to můžeme uvolnit a to dítě o tom může jako rozhodovat, o tom, co se bude dít, jak se bude učit, co se bude učit a že ten vztah opravdu byť tam jakoby hraje roli autorita, tak je to autorita přirozená a je ta úcta hlavně tam vlastně vzájemná. A že to dítě respektuju opravdu jako člověka, protože se spotkávám s tím, kdy mi někdo řekne, ale dítě jako není člověk, není hotový člověk a já ho tak to prostě nevnímá. A já z něj toho člověka udělat musím. A je to zase o tom
pojetí vlastně výchovy, jak já na něj nahlížím na to dítě, jestli si myslím, že se rodí jako nepopsaná deska, jako někdo, koho já musím všechno naučit, protože ono samo by to nezvládlo. A tím pádem potom vlastně směřuju a vedu celý jeho život a řídím, tak aby z něj udělal člověka, který já si myslím, že je jako dobrý a takový ty máš být. A nebo jestli věřím tomu dítěti, že je nějak jako vnitřně naprogramován a ví, jakoby, co má dělat. A věřím hlavně v tu jeho sílu a v to, že se chce učit, a to je pro nás důležité, že věříme tomu, že ty děti jakoby, se chtějí učit. A protože často si myslím, že se učit nechtějí a že by se bez nás nic nenaučili. A přitom, když si to dítě představíme vlastně o narození, tak ono se učí samo, rádo, všechno jako zkouší, zkoumá, naznakorubuje. A to je jakoby to, kdy já si toto uvědomím třeba a v tomto směru potom vlastně tu edukaci můžu vést. A princip svobody je tam velice důležitý a nejde tam o princip jakoby svobody bez hranic, ale je to o svobodě, která samozřejmě nese sebou tu zodpovědnost. V konkrétních případech, třeba v souvislosti s tím učením, je to o tom, že ty děti si můžou třeba zvolit, co se budou učit, kdy se to budou učit, jakými způsoby se to třeba budou učit. Mohou si to učivo rozvrhnout a v některých třeba těch svobodnějších školách se můžou rozhodnout, jestli se to vůbec budou učit, ale v ostatních třeba alternativních školách nebo v inovativních to učivo nějakým způsobem třeba mají předepsané, ale mohou si udělat svůj vlastní plán, jestli se na to zaměřím v pondělí, v úterý nebo příští týden, jak já si to jakoby poskládám, jak mě to vyhovuje, tak abych se učil právě efektivně. A jsou to potom takové jakési principy, třeba, které vedou k takzvané autoregulaci učení, k tomu, že já dokážu vlastně řídit ten svůj proces učení. A dalším důležitým rysem alternativní školy, už teď používám ten pojem alternativní, ale vnímám to i jako ty inovativní školy, je spojení školy se životem a s tím souvisí spolupráce s rodinou úzce. Často se setkávám s tím, jak v té profesní rovině, tak i v té osobní, že to takové vlastně to jednání, tak ať už máme tu školu za sebou, ať už je vlastně to odpoledne, ať už můžeme žít ten svůj život, to, co nás ve skutečnosti baví a naplňuje. A to je vlastně jakási, nebo je to velká škoda, jakoby tohle oddělení, protože ta škola s tím životem má být propojena jinak tematicky a potom taky tak, abychom tu školu brali jako součást života, že ta škola je potom, nebo ten život je potom pro nás určitě kvalitnější. A není to nějaké to nutné zlo, o kterém jsme si už říkali na začátku. A to souvisí i s tou spoluprací s rodinou, protože pokud je třeba škola součást nějaké komunity a i ti lidé třeba tam nejsou pouze jakoby formálně vytvoření a ty děti tam sdružené formálně, ale žijou společně jakoby stejné vize, mají stejné hodnoty, nebo ani nemusí mít třeba stejné hodnoty, ale dokážou se vlastně vzájemně inspirovat, spolupracovat, tak je to jakoby jiné, než to, že si tam jdu vlastně odsedět a potom teda jdu žít ten svůj život. Plus to odtržení od života, jakoby toho učiva, je o tom, že vlastně učit se v tu danou chvíli to, co je potřeba, to, co já vnímám, že je důležité. A to se těžko třeba dělá v případě, že máme opravdu pořád vlastně nalajnované to, že děti se v jednu chvíli vlastně učí to též. A byť máme uvolněné ruce, třeba děti současného rámcovému vzdělávacímu programu, tak je to pořád o tom, že pokud vlastně ty děti učím stejnou věc, a dejme tomu ve stejnou dobu, tak nemám šanci udělat to, aby to ty děti samozřejmě zaujalo vždycky jakoby všechny. A právě ty alternativní nebo inovativní školy skrze tady to plánování a individualizaci v tom plánování asi ve větší míře zajistí právě tu smysluplnost v tu danou chvíli pro to dítě. Právě za využití různých netradičních metod, forem nebo prostředků. A tam už se to třeba liší podle těch dílčích alternativ, které si budeme představovat. A třeba, že Montessori pedagogika využívá specifické pomůcky, které má jakoby, vytvořené k
které na sebe navazují, jsou pro různé oblasti jakoby života a toho učení, vzájemně jsou provázané a jakoby to jejich jakoby specifikum. Waldorfská pedagogika zase třeba skrze jakoby vztah a živost a přirozenost třeba zase pomůcek nebo materiálu, které používají, to, že si děti tvoří svoje sešity, svoje učebnice, že do toho vnáší jakoby ten život, tu svoji osobnost, že třeba rodiče vytváří hračky pro děti, které zase jsou jakoby protknuté tím životem, tím vztahem. Není to jako něco, co pro mě třeba abstraktního nebo neživého. To, že třeba lesní školy využívají to prostředí vlastně toho lesa a ne třeba primárně to vnitřní prostředí, tak to už jsou jakoby různá specifika v souvislosti s tou filozofií a s tím zaměřením každé té školy takové vlastně, jaká je a co prosazuje. S tím vlastně souvisí rozvoj tvořivosti, zodpovědnosti, to jsme si jakoby říkali, a i to upravené prostředí. A protože každá škola nebo každá z těchto škol právě v souvislosti s tou filozofií si to prostředí specificky upravuje. A to proto, že pokud věřím, že třeba děti se nemusí v tuté chvíli vlastně učit to stejné, tak já to prostředí potřebuji mít nachystané tak, aby bylo v tu jednu chvíli a potom v každou chvíli podnětné pro všechny děti. A to znamená, že pokud jedno dítě třeba se teď věnuje matematice, druhé dítě se třeba věnuje nějaké jazykové oblasti, třetí dítě nějaké třeba přírodní oblasti, tak potřebuji, aby v tom prostředí ty děti vlastně našly všechno a rozvíjely jako všechno. Takže zase v souladu s tou filozofií si to prostředí ty školy specificky jako upravují a chystají a to uvidíme dál. Vůbec za jednu jako z nejdůležitějších věcí považuji to, že vlastně ta chyba je součást učení a je strašně důležitá a je vlastně přínosná a je očekávaná a jako pozitivně očekávaná. My jsme hodně vyrostli v tom systému, kde chyba je něco špatně. Byť dnes možná už jsme vedeni k tomu, že chyba je cesta pro rozvoj, tak je to v nás zakořeněné pocitově, kdy ve chvíli, kdy uděláme chybu, tak si říkáme, tak třeba haníme sami sebe a nemáme se za to třeba rádi a vlastně se to odráží v tom hodnocení nás samým nebo v hodnocení jakoby těch lidí. A zatímco tyto školy se snaží vést děti k tomu, že chyba je opravdu dobrá, že ta nedokonalost je vlastně dobrá a že v té nedokonalosti je právě ta dokonalost a že je to ten prostor pro rozvoj, to, co my je potřebujeme k tomu, abychom se posunovali, takže vlastně ty chyby hledáme, ale v jiné kvalitě. Nehledáme tu chybu jako něco, co tomu dítěti nejde, abychom mu dali nálepku, že seš ten trojkář nebo čtyřkář nepíšeme mu do toho sešitu červeně 5 ch, ale je to o tom, že tu chybu hledám v tom pozitivním směru, aha, tak tady já se můžu posunout, na toto se můžu vlastně zaměřit. A byť můžeme mít pocit, že to je vlastně totéž, toto totéž určitě není. Takže ta chyba a zaměření se vnímání té chyby jako něčeho dobrého je velice jako důležitá. S tím souvisí hodnocení, já už jsem to tady před chvilkou říkala, o zpětné vazbě a nějaké reflexi a sebereflexi jako důležité nějaké součásti spíše oproti třeba tomu známkování. Takže to jsou takové jakoby základní společné rysy a my si ještě vlastně představíme v těch jednotlivých koncepcích. Tady ty společné rysy už se nám jakoby ukazují nebo když jsme o nich hovořili, tak by se nám zároveň ukazovaly ty rozdílnosti oproti tradiční škole, běžné škole. A tou tradiční nebo běžnou školu, nebo když mluvíme o tradiční škole, tak to neznamená, že vlastně každá škola té vzdělávací soustavy, tedy téměř každá škola, která je zapsaná v rejstříku a třeba se nehlásí k nějaké alternativě, takže by měla být tou školou tradiční, ale je to tradiční chápano tady v tom duchu
co třeba vidíte. A proto je to tak jakoby těžké vymezit, kdo je tradiční a kdo už je spíše jakoby inovativní, protože určitě i vy sami, když prostě zhodnotíte svoji práci nebo práci někoho z kolegů nebo třeba nějaké jiné školy, tak ta míra v těch různých prostě odrážkách může být vlastně různá. Ale jakoby ty typické znaky té tradičnější školy jsou právě třeba ty, že ten rozvrh hodin je pevný. A že pořád máme, byť snažíme od toho třeba různými projektovými dny ustupovat, a ve většině případů máme pevný rozvrh hodin. A co se na to ukazuje, že není vlastně dobré, je to, že děti ve chvíli, kdy se ponoří třeba do nějakého tématu, tak vlastně tím zvoněním z něho musí vystoupit. A my sami víme ze své jakoby každodenní nějaké praxe, činnosti, v práci nebo v tom osobním životě, že ve chvíli, kdy se do něčeho ponoříme, do nějakého třeba svého zájmu nebo i v práci do toho, co nás zajímá, tak potřebujeme ten čas svůj individuální k tomu se sami jako rozhodnout, jak dlouho se tomu budu věnovat. Že třeba dnes jsem naladěný tak, že potřebuji třeba víc číst, něco jakoby si analyzovat, pročítat nebo tu knihu mít třeba jako relax, jindy zase dokážu víc tu hlavu třeba zapnout a můžu se věnovat nějakým složitějším třeba logickým úvahám a analýzám. V nějakou chvíli třeba potřebuji víc malovat, protože to pro mě třeba nějaký terapeutický, to má charakter a zrovna tohle bych potřeboval. A vlastně ty děti v tom pevném rozvrhu hodin fungují trošku jako stroje. Teď prostě musím zapnout tu hlavu, protože matematika. Teď vlastně, když bych klidně dal v té matice pokračoval, že teď mi to jde a teď vlastně mi to tam všechno ponaskakovalo, tak naraz mám výtvarku a teď se mám nějak jako realizovat výtvarně. A i když se snažíme samozřejmě o nějaké zrovnovážení v průběhu toho dne, tak jakoby každé to dítě je jiné a každé dítě to má jinak. A proto řada těch alternativních škol buď pracují jakoby v delších těch celcích, nebo si i děti právě mohou vybrat, nebo si ten den zorganizovat podle svých potřeb, podle zájmu, různě se jakoby prolínat mezi těmi činnostmi, nebo mezi třeba centry aktivit, nebo tím, jak si to sami naplánují. A v tradiční škole je to o takovém tom předávání pravdy, o tom, co vlastně takto to je, a takto vy to přijmete, takto se to naučíte. Pořád znám školy, kde se děti učí pamětně, hodně pamětně, a učitelé to nepřijímají, pokud to není jakoby jinak. Samozřejmě něco jiného je třeba definice, samozřejmě, že tím nechceme říct, že není důležité pamětní učení nebo znalostní základna, která je významná pro nějakou diskuzi a vůbec pro nějaký jakoby přehled, to určitě ano. Ale jakože v některých školách pořád je to o tom, umět něco naspamět je důležitější, než tomu porozumět. A toto je vlastně znak té tradiční školy. Oproti tomu ty alternativní školy jdou po tom objevování, po tom, že to tomu dítěti není sděleno, jak to je, až to dítě si na to vlastně samo přijde a potom na základě toho třeba můžu vystavět jim tomu nějakou teorii nebo nějakou vlastně definici. To, že tradiční škola právě si myslí, že to dítě by se neučilo bez toho, aniž by bychom je nutili se učit, že by asi celé dny nic nedělali, což možná nedělali, ale v určitém věku v souvislosti zase třeba s nějakými zákonitostmi vývoje psychologie. Ale jakoby děti se chtějí učit, děti se přirozeně učí od narození, chtějí vyrůst v ty dospělé, které vidí kolem sebe a všechno je zajímá. A to je ta vnitřní motivace. A pokud my ten plamen nezhasneme nebo neuhasíme právě tím, že ty děti začneme příliš prostě řídit a příliš jim třeba říkat, co mají dělat, tak oni budou vnitřně motivovaní i nadále. A samozřejmě to souvisí s typem osobnosti. Některé děti potřebují více prostoru, více svobody, kterou si dokáží uchopit. Některé typy osobností potřebují třeba navádět a potřebují pomáhat různým jakoby řádem. To samozřejmě. Ale tady vlastně jde o nějaký jakoby obecný kontext. V tradiční škole o direktivitě, o tom jakoby řízení, o tom, že ten učitel ví nejlíp, co to dítě potřebuje, zatímco ta alternativní nebo inovativní škola vlastně vede k tomu, to dítě k tomu, aby si samo uvědomilo, co ono potřebuje, nebo samo objevilo to, proč je třeba dobré něco, co mu ten učitel i třeba nabízí.
že tradiční škola vede často k soutěživosti a k výkonu. Byť jste sebelepší učitel a sebelíp se snažíte, tak některé systémové věci se těžko mění. Již jen tím, že ty děti jsou vlastně stejně staré v jednom ročníku, tak přirozeně, a třeba je známkujeme, tak přirozeně se ty děti srovnávají a přirozeně to tam přijde. Že ten je lepší nebo horší, protože vlastně děláme stejnou věc a naraz, když prostě všichni děláme ten diktát, všichni děláme to cvičení jedno, a tak je to přirozené, že já naraz vidím, že ten Pepiček je v tom lepší než já, anebo ten je zase horší a každý chceme uspět a každý se snažíme si prošlapat tu cestičku k tomu úspěchu a k tomu ocenění, a takže to potom vede opravdu k tomu soupeření. A teď jsme měli nějakou zase akci jakoby pro školy, bylo to svobodné, volné v rámci jako festivalu, děti tam měly vyplňovat nějaké kvízy a vůbec přirozeně, že děti přišly, ve chvíli si měli psát nějaké odpovědi, tak udělali to ručičkou, jakoby tady toto, aby mu tam vlastně ty ostatní děti neviděli. A, takže už je to v nás tak jako zakořeněné, to, aby náhodou někdo neviděl to, co já tam mám, a, že v určitých jako chvílích, nebo možná obecně, mi to bylo až líto, že bychom spíš měli podporovat tu spolupráci, a, než tu soutěživost. A my si potom můžeme sáhnout vlastně do té své práce mezi kolegy, mezi to, jak to mezi náma funguje, a, jestli se snažíme více spolupracovat, nebo jestli tam je nějaká jako rivalita. A vlastně si třeba i závidíme nebo se srovnáváme. A je to o tom potom vlastně k čemu, k jakým hodnotám ty děti chceme vést. Tradiční škola hodně využívá prostor třídy, ty alternativy jdou hodně mimo třídu. A různé ty školy využívají třeba expedice, jsou školy, které jsou až třeba 8 týdnů v roce, a někde na nějakých jako expedicích, takových jako projektových prostě akcích, kdy propojují vlastně ten život a všechny ty sféry. Málo tvořivosti, aktivity, iniciativy, uděláš toto cvičení tímto způsobem oproti tomu, že ty děti si třeba můžou najít ten svůj způsob, jak to stvární, jak to udělají, to je tam taky jakoby jednoznačné. Já bych ještě v souvislosti jakoby s tím úvodem tady k té tématice vám doporučila video, nemáme na něm prostor samozřejmě v rámci tady toho povídání od Kena Robinsona, jak uniknout ze vzdělávacího údolí smrti, je to nějaké 15-minutové jeho povídání v rámci těch TED konferencí. Doporučuji samozřejmě jakékoliv video třeba od něj, kde on to tak jakoby hezky zhrnuje, o čem to vzdělávání je a jak to je. Byť je to starší video, tak myslím, že je pořád platné. A potom bych vám ještě moc doporučila jakoby úvod do té tematiky, třeba povídání z konference paní doktorky Nováčkové, psycholožky, nevzdělanost, otázka vzdělávání je velká, ale samozřejmě taky jakékoliv její povídání, kde hovoří právě o odměnách, trestech, o tom známkování, o tom, jak ona to vidí z pohledu psycholožky, která léta pracovala v psychologické poradně a že vlastně si myslí, že řada dětí by tam nemusela být, pokud by ten školský systém nebyl takový, jako jaký je. Takže to je velice podnětné, moc doporučuji. Na konci vlastně všechnu literaturu nebo i tu prezentaci jsem tvořila tak, abyste tam měli jakoby zdroje, které jak knižní, tak prostě webové, videa nebo dokumenty, na které nebo třeba webové stránky, na které se potom můžete podívat. A taková jakoby úplně základní informační základna pro jednotlivé ty alternativy, nebo celkově pro tu oblast alternativních a inovativních škol. Takže tam potom ty odkazy vlastně najdete. A já teda už bych začala postupně těmi dílčími tématy, těmi dílčími koncepcemi. Ještě bych ráda na úvod, než o tom budu hovořit, řekla, že samozřejmě téměř každá z těchto koncepcí nabízí, nebo každá z těchto koncepcí a pedagogik nabízí studium od krátkodobých nějakých vzdělávacích kurzů až po dlouhodobé jakoby, kurzy, třeba tříleté, víceleté, velmi intenzivní, včetně praktických, včetně praxe, tak, aby člověk potom mohl třeba pracovat v té konkrétní oblasti, třeba Montessori škola, Waldorfské škola, nebo dělat intuitivní pedagogiku. Takže
jakoby zde zazní, dnes zazní takové ty základní opravdu jakoby rysy každé z té koncepce a určitě je vlastně na místě, pokud byste se tomu chtěli třeba věnovat nebo se tím inspirovat, abyste hledali dál, abyste se jakoby podívali na ty publikace, na ta videa, to všechno vlastně nám ten internet umožňuje a to je fajn. A co bych chtěla říct, že nejdůležitější je jít se tam potom podívat. A najít si třeba ten čas a prostor, nejen si to zhlédnout takto online, ale jít se tam podívat a zažít si to. Protože ten osobní zážitek je vlastně to nejdůležitější, to, co vás jako osloví a to, co jako vám třeba umožní tu změnu potom udělat. Takže možná tak. Takže začala bych Montessori pedagogikou. Montessori pedagogika je u nás hodně rozšířená. Vlastně je řada Montessori škol, ať soukromých, nebo většina už jakoby rejstříkových. A Montessori pedagogika vznikla vlastně na počátku toho 20. století spolu s ostatními těmi klasickými reformními školami jako reakce právě na tu tradiční školu, protože to období nazýváme jakési období pedagogického reformismu, kdy bylo kritizováno tehdejší školství a takové, jaké je z toho důvodu, že právě neakceptuje jakoby tu vývojovou úroveň těch dětí a nehledí na to, jaké to dítě je a co v tu chvíli potřebuje. Takže vznikla řada takových reformních směrů a hnutí a i vlastně u nás na našem území. A Montessori pedagogika je teda jedním z nich. A Maria Montessori byla italská lékařka, která se věnovala mnoha letému zkoumání vlastně vývoje dětí, pozorovala děti a na základě toho vlastně vytvořila úplně jakoby ucelený komplexní systém toho, jak děti vzdělávat. A nejprve se věnovala dětem s mentálním postižením a potom si vlastně díky čemuž si uvědomila jakoby ta specifika, třeba to, co tím dětem pomáhá v tom jejich vývoji. Potom si ale jakoby uvědomila, že ty principy jsou obecně platné a přenositelné i jakoby do každé sféry toho vzdělávání a výchovy dětí. A upozorňovala na to, že děti mají právě rozdílné učení schopnosti a to nadání, ať jsou mentálně postižené, nebo je to prostě v té běžné populaci, a že rozhodně nepostupují stejným tempem a stejnými kroky, že každé dítě to má jinak. A že se může rozvíjet samostatně a že vlastně tu rovnost, kterou těm dětem chceme dát, nebo o kterou se snažíme, takže že tam nejde o tu rovnost v tom, aby jsme si byli všichni rovni, takže budeme dělat všichni to též na stejné úrovni a že budeme mít k tomu rozvíjí vlastně stejné možnosti. A že budeme se snažit maximálně vlastně využít ten potenciál toho dítěte. A z Montessori pedagogiky potom vyplývají určité principy, které každý z nich je jakoby inspirativní, významný. Můžeme si je přenést do té naší každodenní praxe, ale vlastně ve chvíli, kdy ty principy všechny jsou spolu dohromady a jdou ruku v ruce, tak v tu chvíli to právě utvoří ten možná dokonalý nějaký koncept. Ráda bych samozřejmě ještě řekla na úvod všem těm alternativám a inovacím, že nejde jenom o tu koncepci, ale jde o ty lidi, kteří to potom v tom žijí, kteří to přidávají, kteří tam s těma dětma jsou. Takže není Montessori pedagogika nebo Montessori škola jako Montessori škola, není Waldorfská škola jako Waldorfská škola. Každá má svá specifika. A je to o tom vlastně, jak to ten konkrétní učitel samozřejmě pojme, jak to přetvoří a jak to posune dál, jaká on je konkrétní jako osobnost. A teď k těm principům. Tady vidíme fotografii z jedné Montessori školy a já jsem se snažila do té prezentace dát takové fotografie, abyste tam měli zároveň odkazy na třeba některé z těch významných třeba škol nebo známých, nebo těch jakoby asociací a institucí, které se tomu věnují. Samozřejmě, že těch škol je spoustu, kde se dá inspirovat. A jeden z těch jakoby významných znaků, principů, z kterých Montessori vychází senzitivní období, neboli období citlivosti. Montessori vlastně poukazuje na to, že děti v průběhu toho, jak se vyvíjejí, tak jsou citlivé na různé oblasti a
u každého to období citlivosti přichází trošku jindy. A ten učitel a to prostředí připravené by tam mělo být právě pro to dítě a pro to období tak, aby vlastně ve chvíli, kdy přijde, tak mohlo to dítě maximálně se v té konkrétní oblasti rozvinout. Ty senzitivní období nebo senzitivní fáze jsou třeba fáze pořádku a řádu, fáze citlivosti pro jazyk, pro pohyb, pro detaily a malé předměty, pro třeba společenské chování nebo pro tříbení smyslu. A vlastně je důležité ve chvíli, kdy to dítě narazí nastartováno na to, aby třeba ten jazyk, třeba psaný klidně si osvojovalo čtení psaní, tak aby vlastně tamto prostředí bylo nachystané. A to znamená vlastně v každé chvíli všechno, protože tam ty děti máme jakoby různě věkově, jako různé věkové zastoupení. A ta Montessori pedagogika pracuje s věkovou heterogenitou, stejně tak, jak vlastně většina asi těch alternativních škol. A v základu pracuje ve věkových trojročích. Jsou školy, které třeba mají splný celý první stupeň, celý druhý stupeň. A základem jsou ty dva trojročí, 0 až 3, 3 až 6, 6 až 9. A kdy vlastně je to důležité, že ty děti právě jsou provázané, pracují v interakci. Starší se učí o těch, teda mladší se učí o těch starších, ale starší o těch mladších právě tím, že jim třeba pomáhají. A vlastně i díky té věkové heterogenitě se tam právě potom stírá nějaká soutěživost, nějaké srovnávání a mnohem lépe se přirozeně akceptují právě ty individuální zvláštnosti a individuální zájmy každého toho dítěte. A to, jak Montessori chápe to připravené prostředí, jak je realizováno v praxi, vidíte třeba na tom obrázku. Že vlastně Montessori pracuje se specifickými pomůckami, za chvilku tam ještě nějaké ukážu. A ty pomůcky jsou vlastně rozmístěny tady třeba v tomto systému v nějakých jakoby policích. A to prostředí je uspůsobeno tak, aby se v ní děti mohly volně pohybovat. A každá ta pomůcka má své konkrétní místo, což zase souvisí s tím řádem a pořádkem, které to dítě potřebuje, aby se zase budovalo nějaký třeba nějaký jakoby logické uspořádání, tady tu smysluplnost. A vlastně ty děti si mohou ty pomůcky brát a pracovat s nimi. Tam třeba vidíme, jakým způsobem pracují, že pracují na koberečcích, že dítě si vezme kobereček a na něho si vlastně vezme pomůcku, s kterou pracuje, potom až dopracuje, tak pomůcku schová a jde se věnovat něčemu jinému, takže se ten koberec, dejme tomu, jim umožňuje i ohraničení nějakého vlastního prostoru, vzájemně se respektují děti, aby se nezasahovali do svých jako aktivit. A jak to, tady ještě vidíme elipsu, o elipse budu za chvilku hovořit na té zemi, vlastně na tom koberci. Základním principem Montessori pedagogiky nebo jakým heslem je pomoc mi, abych to dokázal sám. Takže ten učitel je někdo, kdo jakoby ty děti tím provádí a kdo jim vlastně ukazuje, jak na té cestě třeba mají postupovat. Montessori pedagogice funguje právě názorné ukazování a práce s didaktickými pomůckami, které jsou propracované pro všechny možné oblasti vzdělávání. Je tam oblast praktického života, jazykové výchovy, matematické oblasti. Je tam takzvaná kosmická výchova, která spojuje živou, neživou přírodu, vlastně vesmír. Je tam smyslová výchova, přemýšlím, co jsem neřekla teď. A tady ty pomůcky mají i charakter toho, že jdou třeba od nejjednoduššího ke složitému, že postupně se ta úroveň, jakoby ta náročnost zvyšuje a ten učitel je tam od toho, aby každému tomu dítěti vlastně pomáhal krůček po krůčku jít dál. Takže pokud dítě pracuje s nějakým druhem pomůcky, tak je vlastně na určité úrovni a učitel ví, co je jakoby další úroveň, která pomůcka je na té další úrovni, která na další. A vlastně intenzivním pozorováním a velkou diagnostikou, propracovaným diagnostickým systémem vlastně vidí, co to dítě zvládá, čím už prošlo a jakou třeba další pomůcku má nabídnout, která už je pro něho třeba známá a která pro něho bude jakoby výzvou.
A ty pomůcky jsou hodně zajímavé tím, že třeba mají takovou izolovanost věmů. To znamená, že to teďka, já se potom se ještě vrátím, tady je třeba takzvaná růžová věž, možná není to třeba úplně typický obrázek, ale my známe takové ty kostky, máme to možná všichni doma pro děti, kdy je prostě od největší kostky po nejmenší, a všechny ty kostky jsou barevné, ještě tam mají spoustu čísel a jedna chrochtá, druhá mňuká a je tam toho spoustu. Máme pocit, že ta pomůcka je jako multifunkční a že je úžasná, ale právě tady ty Montessori pomůcky mají izolovaný věm v tom, že to dítě ve chvíli, kdy ta pomůcka je třeba celá růžová a nic jiného na ní není, tak ono vlastně vidí, co s ní má dělat. Že to bude stavět od největšího po nejmenší, plus že i ta práce třeba s tím učitelem, která tomu třeba předchází, je o tom, že ten učitel vlastně to dítě vlastně navede, co s tou pomůckou má dělat, jak s ní má pracovat. Takže to je taková jakoby izolovanost, která tomu dítěti umožní se na tu pomůcku konkrétně zaměřit a tím se zaměří na tu konkrétní oblast, to, co konkrétního se na tom vlastně má naučit. A zároveň ta pomůcka má v sobě zabudovanou takzvanou chybu, to znamená, že ve chvíli to dítě tu věž postaví tak, že ty kostičky přeháže, tak vidí, že mu ta věž třeba spadne, tak hledá, jak to udělat jinak, aby to bylo v pořádku. Takže to je ta práce třeba s tou chybou. Princip svobody a samostatnosti je právě v tom, že to dítě si může třeba volit, kterou pomůcku si vybere nebo z které oblasti. Samozřejmě, že to není jenom o tom, že by to dítě pracovali jenom samostatně, ale mají společné činnosti, skupinové činnosti, komunikační samozřejmě jakoby kruhy a to, co běžně známe. Zajímavé ještě v těch pomůcek je, že tam jedna sada, takže se děti učí potom i té trpělivosti čekat, počkat, než si budu moct pracovat s tou konkrétní pomůckou. A co je tam zajímavé a důležité, tak je polarita pozornosti, kdy Montessori si velice silně uvědomovala, že to dítě ve chvíli, kdy s něčím pracuje a nějak se zaujme, že se ponoří vlastně do takového stavu flowu, dnes tomu říkáme, tak se nejvíce učí a že se nejvíce koncentruje a že to je pro to učení nejdůležitější. A v tu chvíli to dítě nemáme rušit a máme ho nechat, aby ono si tím celým jako procesem prošlo. Takže ten zvonek v té běžné škole je něco, co asi není úplně ideální. A proto je tam i třeba prosazován princip ticha a klidu a toho, že to dítě se ponoří a tím se ponoří i do sebe, že se ty děti učí vzájemně se nerušit a dát si ten prostor k tomu, že když se každý na něco soustředí. A toto nám právě umožní potom dosahovat úplně třeba jiných výsledků nebo úplně jiné efektivity toho učení. Dětem umožní třeba najít způsoby řešení, které by nás ani nenapadly, nebo v té běžné prostě hodině, která je nalajnovaná v tom duchu, jak to třeba učitel má namyšleno, že seznámí děti s nějakým třeba způsobem dělení. A teď je to tak, jako honem zkusme si to a to dítě tam nemá ten prostor, proto si třeba na to přijít samo, na nějaký třeba jiný způsob, a tak tady vlastně ten prostor třeba má. Tady vidíme pomůcky z některých těch dalších oblastí, cvičení praktického života, tam nějaké krájení. A tady toto jsou, teď nevím, zvukové, čichové, jsou různé jakoby zvukové dozy jakoby na způsob těch pexes, že vlastně zjišťujeme, co stejně zní, nebo čichové, že vlastně zjistíme, očicháme. A potom tady zase je třeba způsob učení jako jazykového s nějakými těmi geometrickými tvary, matematická oblast, potom tam jsou ty jako barvy a zase nějaké barevná spektra nebo odstín barev. A každá ta lekce Montessori je taková jakoby třístupňová, je tam o pojmenování, znovupoznání, aktivní ovládání a v této části si myslím, že v didaktice i to třeba využíváte, ale v té Montessori pedagogice je to vlastně jasné, že nejprve se to dítě učí jakoby tu věc pojmenovat, potom ve chvíli, kdy se na ní jakoby ukazuje, tak ono se znovu poznává, co to je a potom je teprve aktivně ovládá. Takže bych vás spíš odkázala, to jsou takové jakoby detailnější věci, že se na to třeba můžete podívat nebo si dohledat. Zajímavým ještě nebo věc v Montessori pedagogice taková známá je elipsa, kdy ta elipsa je namalovaná někde v prostoru
a vlastně té třídy a je to takové právě, kdy třeba děti chodí po té elipse, mají různá cvičení a jde tam často o cvičení jako koncentrace a pozornosti právě. A sociální výchova, a zase jsou třeba cvičení i slušnému chování, jakoby laskavosti, takové zajímavosti, specifika, a co je takové poměrně nové v České republice, ale vlastně Montessori to má v té své koncepci, je adolescentní program, a tedy pro děti na druhého stupně, a Montessori farma, a toto je příklad je vlastně farmy, která vznikla pod záštitou Montessori škol Andílek a pod AMI Pražskou, a kde děti vlastně, nebo ten princip je o tom, že ty děti už pracují a učí se to ten život, takže tam spolu jako slouží na té farmě, kooperují, věnují se vlastně všemu, co ten život jako přináší a potřebuje, že vlastně se učí obstarat všechny ty jakoby složky toho svého života. Takže to je dobré, že vlastně u nás vzniká i tady ty další stupně té Montessori pedagogiky. Dál bych přišla k waldorfské pedagogice, jinak pokud máte třeba nějaké dotazy nebo připomínky, no tam na tom četu se občas něco naskočí, tak já bych na to odpověděla na závěr. Pokud byste tady potom třeba závěrem nebyli, tak to potom budete mít v tom záznamu vlastně odpověď na nějakou vaši otázku. Waldorfská pedagogika. Waldorfská pedagogika patří taky mezi jednou z těch klasických reformních pedagogik, které vznikaly v tom období vlastně pedagogického reformismu na přelomu století. Zakladatelem waldorfské pedagogiky je Emil Mott, což byl majitel továrny na cigarety ve Stuttgartu. A on chtěl pro děti svých jakoby zaměstnanců, dělníků, vytvořit svobodnou školu. A to z toho důvodu, že vlastně to bylo po první světové válce. On si uvědomoval určité jakoby hodnoty a nechtěl, aby se takové ty hrůzy té první světové války opakovaly. A chtěl vlastně vytvořit školu proto, aby se toto už nikdy nestalo. A aby ty děti žili v nějaké jako harmonii, možná i se sebou samými a tím i s ostatními. A v tomto směru oslovil Rudolfa Steinera, což byl antropozof, to je specifická jakoby nauka, taková filozofická nebo s filozofickými základy, kterou jakoby, a ten její jakoby na základě té filozofie nebo na základě této nauky se snažil vlastně vystavět tu školu takovou, jaká je, a i že jakoby principy fungují stejně jako u té Montessori pedagogiky dodnes. Co se týká té waldorfské pedagogiky nebo vůbec té antropozofie, tak antropozofie je jakoby nauka, která nabízí vhled do podstaty člověka, do podstaty jakoby přírody a i nějakých možná nadsmyslových, nějakých duchovních světů. A antropozofie věří, že nebo předpokládá, že člověk je tvořen vlastně třemi takovými složkami, a to je tělo, duše a duch. A vlastně na základě toho vystavuje i pro tu pedagogiku určité, nebo vystavuje určité způsoby výchovy člověka, a ta pedagogika potom na to vlastně reaguje tím, jak je uspůsobena. A co se týká těch způsobů výchovy člověka, tak tam je to rozdělováno do třech jakoby sedmiletých období. Takže od narození po 7 let, 7 až 14, 14 až 21. A souvisí to právě s tím, právě to souvisí jakoby s tím, jak se třeba to dítě prožívá a jak se utváří tady ty jednotlivé složky, to tělo, duše a duch. Že základní hmotou je jakoby to fyzické tělo, a to je jakoby jeho rozvoj je nejdůležitější v těch prvních 7 letech života člověka, toho dítěte. To znamená, že tam je nejdůležitější potom rozvoj jakoby smyslů a rozvoj toho prožívání, naciťování té smyslové zkušenosti a třeba i jakoby toho navázání vztahu třeba s tím dospělým člověkem jako s učitelem. Tam celkově ten učitel ve waldorfské pedagogice hraje velice významnou roli. A waldorfská pedagogika je v základu 12 jakoby roční škola.
A ten učitel by měl být v těch základních principech alespoň třeba těch 9 let, by měl být ten učitel jakoby jeden, protože to je ten člověk, s kterým si to dítě naváže vlastně ten vztah. A ve chvíli, ta velovská pedagogika je hodně o vztahu, a ve chvíli, kdy já mám s někým vztah, tak já se od něho jakoby nejvíce učím, nejvíce se mu nacituju a nejvíce si jakoby můžu vlastně od něj vzít. Nejen po té nějaké vzdělanostní stránce, ale i a zejména po té stránce vlastně potom i lidské. Samozřejmě, že dnes, pokud se nechceme řídit jakoby dogmaticky těmi principy té konkrétní této třeba pedagogiky nebo i jakýchkoliv vlastně jiných, a tak reagujeme na to, jaké jsou dneska třeba potřeby nebo potřeby těch konkrétních dětí. Že třeba i mnozí valdorští učitelé už pracují s tím, že třeba se ten učitel může proměnit u těch dětí, že ne každému dítěti prostě sedí každý učitel, takže třeba ty děti jakoby přejdou mezi třeba třídama. Já jsem odešla teď od toho prvního sedmiletí, takže ten učitel je jakoby v tomto kontextu velice důležitý. A vlastně v tom mladším školním věku, tak to takové jakoby období, kdy to dítě se prožívá v jednotě samo sebe, jakoby v jednotě s tím světem a zažívá úplně přirozeně to, že ty přírodní síly, které jsou ve světě a to, co je v něm, jakoby, to, co je v něm samém, takže to je stejné povahy. Jo, to je to, co vychází, dejme tomu, z té antropozofie. A potom až v tom starším školním věku si vlastně uvědomuje, že to oddělení svého já vlastně od toho světa a potom se učí s tím pracovat tak, aby tím, že se obrací k vnějšímu světu, který tady nějak jako objektivně je, to, co jakoby vidíme, to, co je tady živočichové rostliny, vlastně slunce, vesmír. Takže to jakoby já, ale pokud jsem obohacena tím duchem nebo ho dokážu vnímat, tak potom v tom svém nitru mohu obsáhnout. Takže je to takové jakoby provázané tělo, duch a duše v tom smyslu, že pokud si některou z těch složek neuvědomuju, tak já nemohu být jakoby celistvým člověkem a nemůžu žít sám se sebou v harmonii. Ono vlastně na to upozorňují i různé jiné nauky, které, nebo ta naše západní civilizace je proto kritizovaná, že jsme příliš jako v tom ráciu a že se třeba oddělujeme od nějakých těch prožitků, třeba těch emocí anebo nějakých jakoby jiných složek. A proto ta valdorská pedagogika potom klade velký důraz na to, aby působila jak na stránku právě rozumovou, tak na stránku volní i citovou, tedy na stránku jakoby pohybovou a uměleckou, rytmickou. Že ty stránky jsou prostě od sebe neoddělitelné a potom i v té pedagogice se to provází nebo projevuje tak, že i předměty vlastně nejsou důležitější, ty rozumové, takové ty základní, ale že by měly být všechny v rovnováze a veliký důraz se potom ve valdorské pedagogice právě klade na pohybovou složku a na umělecké předměty, na předměty jakoby řemeslné a ještě teďka za chvilku o tom budu jakoby hovořit. Takže jde tam o nějaký soulad té pravdy jako vědy, toho umění i těch duchovních hodnot. Ráda bych ještě v této souvislosti řekla, že ta valdorská pedagogika někdy bývá kritizovaná z toho pohledu, že bývá vnímána jako nějak jakoby náboženství zaměřená, ale to je asi o těch i lidech, jak to potom předávají. A jde o to vlastně, že v těch školách se nepředává antropozofie jako nauka, a že to tvoří nějaké východisko. Právě, že jde spíše o ve valdorské pedagogice o podmět jakoby k tomu hlubšímu vnímání světa a hlubšímu vnímání vlastního vnitra. A od
odborníci spíše potom poukazují na to, že Waldorfská predika je o tom, že pokud k něčemu děti vede, tak je to to, že vede k individualizovanému a svobodnému vztahu, ne k nějakému konkrétnímu náboženství, ale spíš ke spiritualitě, třeba k duchovnu jako takovému. A za to je vlastně naopak jakoby oceňována. Teď vlastně na nějakých fotografiích si můžeme ukázat, jak je to koncipované a co je vlastně ve Waldorfské predice důležité. A já už jsem hovořila o smyslovém vnímání v tom prvním sedmiletí. Jo, potom jsem nedořekla, že vlastně to další sedmiletí je právě hodně o těch, o tom, že ty děti jsou právě vedeny i třeba tím pracovním činnostem, řemeslným činnostem, protože vlastně skrze tady tu činnost jakoby já můžu prožívat a oživovat, nebo využívat tu duši, oživovat i jakoby to fyzické tělo. A potom v tom posledním sedmiletí už je to o tom, že dokážu jakoby to zvnějšku právě lépe pochopit a přetvořit to v ty vnitřní prožitky. Takže to smyslové vnímání je samozřejmě důležité napříč všemi těmi obdobími. Nicméně v tom předškolním věku a mladším školním věku, dejme tomu, je nejdůležitější. A Waldorfská predika pracuje hodně s barvami, s takovými pastelovými barvami, které právě harmonizují člověka. Pracuje s přírodním materiálem, nenajdeme tam nějaký jakoby plast nebo nějaké jakoby opravdu materiály, které jsou uměle vytvořené, že i skrze vnímání těch materiálů všemi smysly dochází k tomu prožitku, který je právě v souladu s tou pravou podstatou člověka. Tady vidíme i jakoby materiálově různé hedváby, různé ovčí jakoby vlnu, látku, dřevo, jemné jakoby tóny barev. A to je to, co je tam důležité a tím tak jsou potom uspůsobené i prostory. Takže malba, dřevěné jakoby prostory, lavice, venkovní prostory, jako v přírodní materiály. To je to, co, jakoby, jak je to potom zařízeno v těch waldorfských školách. A prvky waldorfské prediky často i využívají různé lesní školy. A na waldorfskou prediku potom navazuje intuitivní pedagogika. To za chvilku si vlastně o tom taky řekneme. A co je důležité ve waldorfských školách, tak je jakýsi rytmus a řád. A z toho rytmu vychází denní, týdenní, měsíční, roční činnosti a slavnosti. A ten rytmus je, souvisí jednak samozřejmě s nějakým klasickým nebo typickým biorytmem člověka, ale zejména tam jde o rytmus přírody, cyklu roku. A s tím potom souvisí udržování určitých tradic a slavnosti a oslavování svátků. A souvisí s tím také vítání dne třeba se svíčkou a třeba s říkadlem, které právě umožňuje dětem právě propojovat všechny ty tři složky toho člověka, má to hlubší jakoby charakter. A tady vidíme třeba stolek ročních dob, kdy je vlastně ten takové místo v souladu s tou roční dobou jakoby vystavené, nazdobené. Děti předškolního věku mají často zařazené pečení chleba, kdy vlastně vidí už od počátku, jakoby od toho zrna až k tomu pečení toho chleba, jak to jakoby probíhá. Hodně se pracuje skrze prožitek právě s třeba maluje akvarelem nebo voskovými bločky, takže zase je to přírodní materiál vlastně se včelího vosku. Co je potom zajímavé na té základní škole, tak je vyučování v takzvaných epochách. Epochy jsou dvouhodinové, přibližně dvouhodinové bloky, které probíhají každý den. A jsou zaměřeny na určitý jakoby hlavní předmět, což je hlavní předmět to, takový, jaký je známe i běžně ze školy. Matematika, mateřský jazyk, nějaká fyzika, chemie, přírodovědná oblast, zeměpis. A ty epochy probíhají v takových jakoby cyklech 3 až 5 týdnů. To znamená, že třeba té fyzice se člověk nebo se děti ve škole věnují 2 hodiny denně po dobu 3 až 5 týdnů, tak, aby jakoby v kontextu nějakého tématu to prošli do hloubky a opravdu jakoby intenzivně.
potom zase následuje další přimět a takhle se to potom jakoby v cyklech a ve spirále jakoby navršuje a ta úroveň se jakoby dál posouvá. Děti si vytváří vlastně epochové sešity, což znamená, že si nevytváří nebo nepracují s učebnicemi, ale nejprve z výkladu učitele, z toho, co jim třeba dá jakoby přesněji, až potom, že jsou schopni si vlastně ty zápisky vytvářet sami, tak si vytváří svoje sešity, svoje záznamy, ale takže že je to vlastně celý jejich jako studijní materiál, včetně různých kreseb a maleb. A je to to, že do toho vnesou jakýsi svůj, jakoby, zase ten svůj prožitek, ten svůj duch, že v tom mají ten svůj vztah a k tomu mají vztah. Takže je to potom něco, co vám třeba zůstává i celý život, protože to má jakousi jinou hodnotu. A zajímavé další takové jakoby předměty, které tam jsou, tak je eurytmie. Eurytmie je vlastně takové specifické pohybové stvárnění buď řeči nebo hudby. Ta eurytmie je specifická, má více druhů, příkladem je právě hlásková eurytmie nebo tónová eurytmie, kdy vlastně každá ta hláska nebo tón se vyjadřuje určitým jakoby pohybem. Potom vlastně děti dělají až takové jako celé představení toho, že jakoby stvárují nějaké příběhy nebo své jakoby prožitky nebo hudbu právě tím pohybem. A dokonce se dá i maturovat z eurytmie. A specifické je třeba zajímavé i kreslení forem. A jo, ještě eurytmie je vlastně o tom, že zase má třeba nějakým způsobem harmonizovat organismus. A kreslení forem, a to jsou tady ty různá lineární cvičení, a která děti jakoby dělají, rozvíjí tu jemnou motoriku a učí se vnímat zákonitosti právě a tady jakoby těch lineárních forem, různých prostorových vztahů. Že to je taky takové významné i zase koncentrační třeba cvičení. A co je zajímavé a důležité v valdorfské pedagogice, tak jsou právě pracovní, umělecké a řemeslné činnosti, které jakoby napříč, bez ohledu jako na pohlaví. A to znamená, že děti se věnují ze začátku od nějakého třeba pletení, háčkování, vyšívání, šití, nejprve prostě šijou třeba nějaké panenky, až potom se jakoby uzemňují třeba šitím bot, využívají vlnu, plst, látky, papír, vosk, hlínu, tady ty přírodní materiály a vlastně tím, jak to zpracovávají ty materiály, tak jakoby zpracovávají nevědomě i sami sebe. A potom různě modelují, vyřezávají ze dřeva od nějakých jako základních tvarů až takovým vrcholem je jakási třeba výroba dřevěné loutky, různé kovářství nebo kovotepectví. A důležité ještě tam živé slovo a pohádky a příběhy. A živé slovo je právě o tom vztahu a o tom, že skrze vlastně, že si prostě nepustíme nějakou třeba pohádku z nějakého reproduktoru a že si to sdělujeme. A právě v tom je ten vztah, v tom je ta síla a potom je tam i síla jakoby v pohádkách a v příbězích. Celá ta pedagogika je taková vědomá. Tak na valdorfskou pedagogiku navazuje, nebo z ní vychází takzvaná intuitivní pedagogika. Intuitivní pedagogika u nás není jakoby v podobě konkrétních jako škol intuitivních zatím, možná, ale spíše se ty její prvky jako využívají, nebo ta intuitivní pedagogika se využívá právě třeba i v lesních školách, v běžných školách, u těch inovativních učitelů, v valdorfských školách. A je to tak, že vlastně určitá skupina právě valdorfských pedagogů pocítila tu potřebu dělat to ještě trošku jinak a více třeba specificky, více ve směru intuice, improvizace a tak vytvořila tady tento směr a vznikla škola Solvik ve Švédsku. Založili Per Albom, který tam působí vlastně v současnosti. A takovým nějakým základní myšlenkou je to, že dítě se má stát vnitřně svobodným člověkem, zase který nebude zmanipulovatelný a který je vědomý a vědomě tvoří svůj život.
Je tam opět velký důraz kladen na toho učitele a vlastně tam možná větší důraz kladen na toho učitele v tom smyslu, že učitel ví, že musí být on jakoby tím vědomým, vnitřně integrovaným a vnitřně svobodným člověkem, protože bez toho nejde jako to předávat těm dětem. Vlastně první musím já, abych byl tím příkladem a mohl jít tím příkladem, abych byl autentický. Jde tam hodně o ten rozvoj, o to být sám sebou a o rozvoj vnitřní svobody. A je to hodně o právě využívání intuice a improvizace v té pedagogice, takže tam třeba autorská pedagogika má učební plán, má své postupy i na stránkách těch různých škol, nějaké tam máte vlastně odkazované. Najdete spoustu i dalších vlastně valdorfských škol, kde mají přesně prostě rozepsané, co zase v které třídě probírají třeba za učivo. A ta intuitivní pedagogika je více opravdu o intuici, o té improvizaci, o tom, že vychází z těch konkrétních třeba potřeb a aktuálních stavů toho dítěte. Tady vidíme nějaké fotografie ze školy Solvy, zase to hodně třeba o umění, o hře na hudební nástroj. Každé dítě i ve valdorfské pedagogice se učí hrát třeba na flétnu nebo na nějaký strunný nástroj. A tady máte nějaké představitele ještě a u nás je významným představitelem Petr Živý, je jakoby ze Slovenska a věnuje se intuitivním hrám. Intuitivní hry, já jsem tady vám dala nějaké citace, a on právě skrze intuitivní hry se snaží propojit v člověku právě ty tři složky a složku jakoby myšlení, cítění a toho těla. A také uvádí, že ve chvíli, kdy některá ta složka vypadá, tak nemůžeme být právě celistvými. A ty hry nás právě k tomu vedou, že naraz při té hře musíme být celistvými, protože tohle všechno spojujeme. My musíme u toho přemýšlet, my u toho musíme vnímat své tělo, my musíme být tady a teď v tom přítomném okamžiku, aby to vlastně fungovalo. A ty hry jsou perfektní, pokud se dostanete na nějaké intuitivní hry, tak abyste to zažili, tak není nic jako víc, než to sami zažít. A zase můžete nahlédnout na nějaké videa, jak to asi vypadá, jak to funguje. A protože jsem taky absolvovala řadu Petrových workshopů, tak jsem si dovolila tady napsat nějaké jeho citace z toho, co někdy mluvil a co mi to zarezonovalo. A protože v těch, jakoby těch citacích vnímám tu sílu. Právě to třeba, že děti nesmí ztratit sílu. Že je důležité být úplně svůj. Být dobrým tím, jako kým mám být. A zase o té chybě vlastně hovořil, že nedokonalost je krásná. Mozek miluje, když nevím. A tak toto je takové jakoby zase hodně o nacítění a o prožitku. Stejně tak jako ta valdorfská pedagogika, která si myslím, že nelze vůbec jako předat ten systém tady skrze to mé povídání, že si to člověk opravdu musí zažít a prožít, aby jakoby nějak pochopil. A potom další koncepce je daltonský plán. Daltonský plán je u nás tak jakoby zastoupen. Jsou daltonské školy nebo školy, které využívají jakoby daltonské principy. A daltonský plán vlastně založila Helen Parkhurstová, spolupracovala s Mariou Montessori. Vznikla škola v Massachusetts v roce 1919. A tam jsou základní tři principy. Zodpovědná svoboda, spolupráce a samostatnost. A takové to nejdůležitější, co bych z toho daltonského plánu zmínila, co je právě třeba přenositelné do těch našich škol, je to, jakým způsobem to dítě vlastně si může koncipovat svou pracovní činnost. A to je to, že si může právě vybrat místo, kde bude třeba pracovat, vybrat si zase z předmětů, kterým chce začít, kterým bude pokračovat. Zvolit si pořadí úkolů. Některé vlastně úkoly jsou povinné a já si můžu zvolit pořadí a rozhodnout se. Jiné jsou třeba nepovinné, můžu si potom vybrat, který já budu dělat. Něco si zvolím úplně sám, čemu se chci vlastně věnovat. Jestli to chci dělat sám, nebo to chci dělat s někým ve spolupráci. Takže v běžných školách vznikají takzvané třeba daltonské dny, kdy děti jakoby pracují tímto způsobem
A mezi teltonické prostředky základní se používají barvidnu tabule úkolů s evidencí. Tady to vidíme na fotografii, kdy vlastně barvidnu znamená i to, že každý den má označenou nějakou, je označenou nějakou barvou. A tady vidíme u té holčičky, co je na té fotografii, že vlastně nahoře jsou nějaké úkoly a vlevo je potom ve sloupci jsou jména dětí. A dítě vlastně ve chvíli splní nějaký ten úkol, tak si k tomu dá příslušnou barvu toho dne, kdy ten úkol splnilo. Takže ono tak to vidí, které úkoly už má splněné, které ho ještě čekají, může si naplánovat úkol, kdy bude dělat. A je tak vlastně vedení k tomu plánování vlastních činností i k vlastně přebírání zodpovědnosti za to, kdy to budu dělat. A plus se v tom potom přidává, jak to budu dělat, jakými způsoby, jestli sám, jestli mi třeba učil pomůže, jaké pomůcky k tomu využiju. Takže to je třeba něco, co, čím se můžete nechat inspirovat už jako v každodenní praxi, ale to vlastně zařadit do té vlastní praxe hned. A potom bych se ráda věnovala konceptu unschoolingu a svobodným demokratickým školám, protože je to něco, co je u nás hodně diskutované. Unschooling není jako alternativní škola, je to opravdu ten pojem, tak jak ho, bychom si ho přeložili, že tam jde o odškolštění. A vlastně unschooling v tom svém základním konceptu není u nás legální, není povolený, protože my máme nejen právo na vzdělávání, ale my máme vlastně povinnost plnit tu školní docházku, případně teda na bázi individuálního vzdělávání, ale ta povinnost jako chodit do školy a splňovat nějaké kritéria jakoby je. A unschooling je o tom, že vlastně škola vůbec není. Že se neučím jakoby školsky záměrně, že mi nikdo jako nediktuje, co se mám učit, jak se mám učit, že se vlastně učím tím životem takový, jaký je, a v té nejširší definici pojmu slova učení, to znamená jako nějaké vstřebávání poznatků vlastně z toho okolního světa. Unschooling je legální v jiných zemích, pokud se nepletu teď, tak v Americe, v Británii, na Novém Zélandu třeba, ale u nás vlastně legální není. A ty jeho principy se vlastně jsou v určitém smyslu jakoby přenositelné a uplatňují je některé jakoby i ze státních škol, které jsou v České republice. A my si ty principy teď představíme. A nějakým představitelem unschoolingu, ještě se hovoří o tzv. Antiautoritativní výchově, tak takovým hlavním představitelem je Alexander Neil, který založil nejdříve v Německu, ale v roce 1924 v Anglii školu Summerhill, která zase funguje dodnes. A založili možná nejdříve pro děti jakoby s problémovým chováním a on si potom uvědomil, že vlastně děti by neměly problémové chování, pokud by jim byla dopřána svoboda. A v tom smyslu, že by měli tu možnost řídit si svůj život a mít tu moc nad svým životem, protože to je jedna z základních potřeb, kterou my máme. A to je potřeba vlastně autonomie a je to potřeba mít svůj život ve svých rukou a vlastně ten svůj život řídit a určovat si. A pokud tuto potřebu nemáme naplněnou, nebo tyto potřeby máme naplněné, tak může v nějakých jakoby dalších oblastech samozřejmě docházet až nějakým jako třeba osobnostním poruchám a to už jsou jakoby další a hlubší témata. V roce 68 potom vznikla třeba škola Sudbury Valley v Massachusetts a tu školu, po tomto jakoby vzoru vznikla řada dalších jakoby škol po celém světě. Celkově ten unschooling je vlastně o sebeřízeném vzdělávání, to znamená, že ty děti sami si řídí to, co se budou učit a sami si o tom rozhodují. Tudíž dospělí nekontrolují vzdělávání dětí, ale děti se vzdělávají sami. Takže tady ty svobodné demokratické školy vlastně dělají jenom to prostředí, to nepovinné prostředí, kde se děti setkávají a kde mají možnost se rozvíjet, ale nemusí jakoby se učit konkrétní věci, nemusí naplňovat nějaké státem nastavené kritéria nebo potom konkrétní školou nastavená kritéria. U nás samozřejmě potom musí, takže my se snažíme využívat nějaké ty principy.
Víceméně je to potom o tom, že škola funguje jako participativní demokracie, a to znamená, že má nějakou školní radu, která je složena zejména z dětí. Děti si sami určují pravidla, dokonce určují a hlasují o tom, kdo třeba z personálu zůstane v té škole nebo ne, protože oni si rozhodují o tom, jaký ten život jakoby budou mít, jakou tu školu budou mít. A takže oni se rozhodnou, jestli tohoto člověka, jako toho učitele, dejme tomu, chtějí mít nebo ne. A zároveň mají vytvořenou soudní komisi. A ty děti tam jsou od 4 až do 19 let. Vlastně každý má rovnoprávný hlas a určují si třeba pravidla, aby ta pravidla vychází ze života. To znamená, že si děti klidně odhlasují, že nebude žádná večerka, tyto školy bývají internátní, ne u nás, ale v tom zahraničí ano. A že oni si odhlasují třeba, že není večerka, jedou bez večerky, ale potom vlastně sami tím životem si uvědomí, že třeba malé děti jsou unavené, oni sami jsou unavení, tak zase to vnesou jako případ jakoby k řešení a odhlasují si třeba tu večerku v těch 10. Takže samozřejmě některé věci jsou nepřípustné, třeba drogy na území školy a podobně, ničení nějakého jako majetku. A stejně tak, jak funguje toto, tak škola nezasahuje do aktivit studentů, pouze jim v nějaké míře třeba nabízí lekce, vzdělávací lekce, to znamená, že každý učitel je nějak zaměřený, někdo nabízí dějepis, někdo nabízí fyziku, někdo nabízí matematiku. Děti se mohou rozhodnout, na jaké lekce budou chodit a na kolik jich budou chodit. Nemusí chodit nikam. A tady vlastně přichází to, že my si myslíme, že by ty děti nikam nechodily, ale oni vlastně přirozeně vlastně něco učit chtějí a zajímá je to. Takže i když jsou děti vyňaty třeba z toho běžného školského systému, tak nějakou dobu nedělají nic. Někdy se říká, že tolik let, kolik jsme byli v tom školském systému, tak tolik let potom mi trvá, než zase nastartu tu svoji vnitřní motivaci, ale to určitě individuální, tak oni jakoby postupně zase jakoby se chtějí zapojit, chtějí se učit, zajímají se. A potom to souvisí s tím, že ve chvíli zase, když se zase na nějakou lekci zapíšu, tak už přebírám zodpovědnost a už na ní musím chodit, třeba musím plnit nějaké úkoly a podobně. A třeba v jedné svobodné škole, která funguje na bázi těchto principů, tady u nás, kde jsem byla nedávno, tak třeba jsme probírali, jak třeba které děti chodí na lekci dějepisu, a tak říkal pan učitel, že tam má několik dětí na dějepis, že některé děti to zajímá a chodí třeba hromadně v nějaké skupince a zajímá se opravdu o pravěk až současnost. Jiné děti, že chodí třeba, že zajímá jenom období druhé světové války, tak vlastně pro ty má lekce tady k tomuto. A potom jsou děti, nebo třeba dívka, která píše aktuálně nějaký román, který se svazuje do historického kontextu, takže chodí konzultovat vlastně ten historický kontext. A ta škola umožňuje to, že děti se mohou jako toulat, loudat, prozkoumávat. A má ohromné třeba pozemky, všechny možné prostory, dílnu, knihovnu, počítačovou učebnu, vlastně všechno možné, aby ty děti mohly mezi těmi prostory jakoby volně procházet. A to znamená, že oni mají k dispozici cokoliv v průběhu dne, mohou být kdekoliv. Samozřejmě v souvislosti s nějakými dílčími pravidly, možná nakonec v těchto školách mají víc pravidel než jakoby v běžných školách, protože oni vychází ty pravidla prostě z toho života a z toho komunitního jakoby soužití. A potom jakoby dochází na ty lekce. Až tato škola umožňuje volné věkové míchání, které je prostě geniální od těch nejmenších až po ty největší, vzájemnou pomoc, vzájemnou inspiraci. Časté argumenty proti bývají, že ty děti se nenaučí jakoby všechno, že nebudou mít všeobecný přehled, ale zase ten argument pro tyto školy říká to, že ten všeobecný přehled ty děti udělají tím, že poslouchají spolužáka, i když se o chemii nezajímám, tak mi ten kamarád popisuje o nějaké pauze, co v té chemii vyskoumal, o čem to je. A vlastně já se dozvím to, co bych si možná zapamatovala vlastně z té základní školy po tom všem, po těch 80%, které třeba z toho předmětu, který mi není blízký, jakoby zapomenu. A co je tam důležité, že studium vyžaduje svobodu a vyzná vnitřní motivace. A o tom to zase hovoří řada autorů. A já jsem o tom právě hovořila už avizovaném třeba workshopu o svobodné hře, teda v určitě webináři, který tady v rámci SIPO proběhl v lednu. A potom tady máte odkazy na nějaké videa, že se děti vzdělávají sami a vzdělají se sami a potom, jaké existují české iniciativy v této souvislosti, které prosazují právě tyto principy. Vlastně unschooling, byť u nás není legální, tak jak je vnášejí do života těch škol, až vlastně
vlastně jsou rejstříkové školy, které jakoby fungují svobodně a které by se lze zase inspirovat, lze do nich jakoby svět podívat a nechat se unášet jakoby tímto proudem. Tak on se čas naplňuje. A já jsem ještě chtěla krátce pohovořit k lesním mateřským školám, tak jenom stručně, že lesní mateřské školy u nás takovým jakoby vodním nějakým člověkem Emilie Stričková a mateřská škola Semínko v roce 2004. Dnes rozlišujeme lesní mateřskou školu, lesní klub podle toho, jestli je rejstříková nebo nerejstříková. A tady byste našli nějaké principy lesních mateřských škol. Ty říkají, že není špatné počasí, že je pouze špatné oblečení. A opravdu to dítě je vlastně celý den v lese, v kontaktu jakoby s tím lesním prostředím nebo s venkovním prostředím. Samozřejmě, že ty lesní mateřské školy mají určité zázemí, což může být jurta, týpí, maringotka, může to být nějaká třída. Kde ty děti mohou být jakoby v tom komfortu, v tom teple, jedí tam, ale třeba v létě jedí zase venku, spí venku. Je to jakoby různé. Východiskem a to, co je jakoby důležité, je ta přímá zkušenost dětí a vlastně ten kontakt s tou přírodou a s tím jakoby reálným prostředím. Zase lesní škola nebo lesní mateřská škola hodně často bývá komunitní, kdy zase různé slavnosti jsou ve spolupráci s rodiči, ale ve smyslu toho ne, že na tu slovnost nebo na tu besídku jako musím, protože škola zase něco pořádá, kde se nám ty děti budou předvádět, ale je to o tom, že já tam chci jít, protože jsem vlastně s těmi lidmi třeba na stejné vlně, protože uvyznávám stejné hodnoty a dává mi to smysl, co ta škola třeba dělá, často bývají propojené třeba s ekologickými organizacemi. A lesní mateřské školy určitě rozvíjí děti všechny podle RVP i jedou. A ráda bych ještě tam zdůraznila, co třeba lesní pedagogové, pokud je takhle nazvat, jakoby říkají, co tam vnímají za důležité, tak je vlastně to vystupování z té komfortní zóny, že to dítě už je v lese celý den nebo někde v tom přírodním prostředí, tak často vlastně musí vystupovat z komfortní zóny, ale potom je to takové to, že se vrací do toho zázemí, do toho svého rituálu, do toho, co jakoby zná, a že právě skrze to vystupování z té komfortní zóny my pěstujeme psychickou odolnost. A tady vidíme nějaké fotografie, to je zrovna z lesní mateřské školy, kterou navštěvují moje děti, protože to bývá častým dotazem, kde mám děti. Tak samozřejmě tam hraje jako roli spoustu aspektů, nejen toho, co za filozofii člověk vyznává, ale i různé jakoby další aspekty. To bychom se mohli případně popovídat jakoby závěrem. Tak a ještě bych chtěla říct k přírodní škole, která je takovým zajímavým fenoménem u nás. Je to ojedinělá škola, přírodní škola, gymnázium Františka Tichého. Byla zařazena mezi nejinovativnější školy vlastně zemí OECD. A právě přírodní škola, je to jako plnohodnotné gymnázium, ale opravdu fungují tak, že jsou ze života a pro život. Je tam spoustu expedic, spoustu projektů, různé komplexní dlouhodobé projekty. A studenti zároveň jsou vedení právě k té autoregulaci učení, k tomu, aby vlastně si mohli vybírat, hledali vlastní cesty k dosažení cílu. Zároveň oni sami lektorují už třeba spolužáky nebo jiné děti, dělají různé akademie, obhajují projekty, takže to po všech stránkách. Tady vidíme zase nějaké fotografie z přírodní školy. Je to vlastně v tehdejší době, kdy byla škola založena, tak František Tichý, pokud se nepletu, nějakých 24 let. A uvědomoval si nějaké svoje hodnoty, které jakoby vyznával a ty vnesl jakoby do života té školy. Škola je v Praze. Tady byli třeba na exkurzi v CERNu ve Švýcarsku, a takže jakým směrem třeba ta škola se může ubírat. A krásné video je o škole, zpracované škola snu, myslím, že ho neodkazuju v závěru, ale moc doporučuji, abyste se na něho podívali. A poslední, co jsem chtěla zmínit, je začít spolu jako jednu vlastně z těch inovativních škol, protože vím, že kolegyně v rámci
projektu SIPO taky měli nějaké webináře začít spolu, tak už bych to možná i minula, vzhledem k tomu času, který pokročil. A tam jde vlastně o to zase, že začít spolu je koncept, který je v běžných a jakoby státních rejstříkových školách, mateřských, základních. A je to hodně o uspůsobení toho prostředí, kdy děti pracují v centrech aktivy, a takže tematicky jsou ta centra jako zaměřená potom kolem určitého tématu, které se vlastně probírá. Děti si zase mohou volit, které centrum navštíví, v rámci toho centra s čím budou pracovat, jaké pokroky jakoby budou dělat. A, takže se je to o té jakoby svobodě, volby a procházení a uspůsobování si třeba těch činností a těch jednotlivých jakoby kroků v souvislosti s tím, co to dítě zrovna třeba potřebuje. A začít spolu využívá principy projektového učení, integrované tematické výuky podle Suzuku-Valíkové, otevřeného vyučování. Tady vidíme nějaké fotografie, to je z mateřské školy Beruška z Pejtku Místku, která byla pilotní školou, když vlastně tady tyto školy, nebo tento program byl u nás zaváděný. A pak bych chtěla říct, že existují jakoby další projekty nebo koncepce školní, třeba škola podporující zdraví nebo nezhodně rozšířené už cíl školy, které jsou na více místech samozřejmě jakoby republiky, a plus různé dílčí inovace konkrétních dílčích jednotlivých škol. Takže tomu už dneska není prostor se věnovat, ale i tyto školy jsou a tam můžeme hledat velkou inspiraci. Posledním slajdem jsou citáty z které najdete v publikaci Učíme se živě. Využila jsem je schválně tak, aby jste třeba měli na tu publikaci odkaz. A moc se mi líbí třeba výroky, to jsou takové jakoby rozhovory s lidmi, kteří mají nějaké inovativní školy. A protože třeba znám lesní školu Bezinka, nebo tam jakoby jsem v kontaktu s určitýma lidma a zrovna tady ten výrok se mi líbí, tím bych to zakončila. A jako klíčové v životním směřování vidím nalezení vlastního talentu a jeho uplatnění. Velmi vřelá a srdečná atmosféra je důležitá a pouze s ní může přicházet pochopení, že děti jsou tvůrci svého života. Já vám moc děkuju za pozornost. Tady potom ještě v prezentaci najdete použité zdroje, takže tady ty všeobecné, k Montessori pedagogice, k Waldorfské pedagogice, k intuitivní pedagogice, k Daltonskému plánu, svobodným demokratickým školám, k lesním školám, přírodní škole, začít spolu, škole podporující zdraví, z cíl školy. A potom tady na závěr, o čem jsem nemluvila, tak moc doporučuji portál Eduin nebo Institut pro podporu inovativního vzdělávání na inovativnivzdelavanie.cz, které jako nabízí různé semináře, ukazují vhledy do různých těch alternativ a inovací. A ještě třeba provozují web alternativní vzdělávání, kde najdete různé inspirativní knihy. Já vám moc děkuju, pokud byste měli nějaké dotazy nad rámec toho dneška, tak buď teda teď se pokusím odpovědět na nějaké otázky v chatu, pokud jsou, a kdo ještě vydrží, jinak ta hodinka a půl uplynula, a můžete se mi třeba ozvat na stránky jakoby na mail suchankova@utb.cz.